Autor jediného dnešního gólu, teplický kapitán Daniel Trubáč. Dan, jak složitý bylo nahradit v roli exekutora 100% Matěje Hybše? Tak určitě složitý to bylo. E, Víceméně vlastně měli jsme přátelá s tím, kde jsem penaltu nedal. A, a kluci mě říkali, e, žádný stres, žádný strach a běž na ní normálně. Takže vlastně to spadlo na mě a ten exekutor jsem já. A jsem rád, že jsem si ho vzal, že tam padlo. Jakým způsobem pro mě je Dan Trubač penalti? Kouká na Golmana? Podnou případně na Jindřicha Staňka? byl jsem rozhodlý, že ji kopnu doprostřed. Vlastně Jindra na mě řval celou dobu doprostřed, doprostřed tak jsem si tak řekl ze srandy, tak ji tam dám a, a, padlo to tam. Kdyby věřil sám sobě, tak chytil. Ano, ano, je to tak. Dané, vy jste v týdnu prodloužil smlouvu v Teplicích, teď tři body, dobré věci přichází údajně v sériích po třech, takže jdete si vsadit něco, ne? <laughs> Když by to tak bylo, když by to tak vycházelo, ne. Tak samozřejmě jsme rádi, že jsme to zvládli, ale, ale sezóna startuje, máme uh, celou sezónu před sebou a musíme být pokorní a dál pracovat. Vy jste tzv. Roboko maratonec v teplickém dresu. Proč se střídal relativně brzy na své poměry? A tak uh, já si myslím, že... T, t, uh, já jsem tam nevyřešil dva breaky, který, z kterých jsme mohli vlastně dát druhou branku, takže myslím si, že kdybych tam alespoň jednou to vyřešil, tak jsme mohli přidat druhý gol, tak si myslím, že i tady z toho důvodu jsem úplně v tom zápase, si myslím, pak druhý poločas nebo konec toho druhého poločasu nebyl a, a dopadlo to, jak to dopadlo. To zní jako sebekritika. Jo, tak samozřejmě musíme se na to koukat nějakým způsobem objektivně, takže myslím si, že první poločas jsem nějaký nějaký měřítka snesl, ale druhý ode mě byl horší. No ale tým, myslím si, že pod vedením vás jako kapitána šlapal 100%. Tak tady to musí být založený na tom, na tom týmovém výkonu a týmové práci a, a je vidět, že se to vyplatilo.